Já vás zdravím, lidi. Hele, netradiční stream. Prostě jako jenom tak stream, protože proč si nezahrát třeba Star Wars Battleground? Třeba pochopí ta naše holčina a vrátí se zpátky k tátovi a k Imperiu, který jí má tak rádo. No OK, moc tomu nevěřím, ale zkusit se má všechno, takže jsem si říkal, že to dneska prostě zapnu a zahrajem si prostě Battleground a zahrajem si tu kampaň prostě, jo, jako a mám teďka mikinu, což znamená, že je netradiční stream, protože chápeme se, jo. teďka doufám, že to mám dobře nastavený všechno, hele, ale když nemám, tak se tak nic nestane, já to jdu zapnout, kde se to zapíná, tady. Lidi, dneska byl super výživný den. Jedna debata byla na DVTV a druhá debata byla na Seznamu a to musím teda říct, že na tom Seznamu to byla absolutní pecka, jo. To jsem se fakt teda jako brutálně bavil, jo. To bylo každej, já nevím, jestli jste to viděli, jo, ale každý mohl dát otázku nějakému svému protikandidátovi. Měli to nějak vylosovaný, jo, to je v celku jedno to schéma. No a padaly tam naprosto záludné otázky. Třeba Drahoš se zeptal Horáčka, jak dlouho jako skládal třeba Levandulovou. Jo? Prostě to byly fakt jako tak záludné otázky, že co na to říct, jo? Co na to říct. Takže já si to tak pomaličku tady to. Přehodíme se. Takhle a doufám, že se mi tady někde v pozadí startuje ta hra. A musím říct, že jsem hrál ten multiplayer a teda, že jako brutálně skilluju. Jo. Fakt jako nebudete tomu věřit, ale opravdu, ale proč to jako nezačíná nějak ta hra? Paní mi posunula webkameru? Tyjo. Tyjo, proč ta hra nehraje, tyjo? Mám trošku strach, proč nehraje hra? Měla by hrát. Lidi, v každém případě vás tady všechny zdravím, co jste dorazili. Ať už prostě můj milovaný moderátor Ezakiel, Šmoulu, Presy, Michala, Homra, Zetka, prostě všichni, co jste došli. Já si teda ještě vyjedu Seznam. Ne, tady není ten Seznam, tady dole je Seznam. Všichni, co jste došli tady na ten netradiční stream, prostě jako úplně v klidu. Aleše Sofina, Aiho, Davida Hajka, Bastio, Jakuba Fuše, Jiřího Ruška, Mandela Gáse, Redguna, Rýs Čeka, Siraleše, Tomáše Kafrika, Twitch, BCK, OK, Vladce, Zdara, prostě všichni pohodlně se usaďte a prostě Ezakieli, to jsem nepochopil. Jo, počkej, to měl být emote, jo. Jako takhle jsi to chtěl nějak, jo. Jako takhle, jo, Ezaku, jo. Takhle. Dneska proč mě ta hra nejede? Something, něco je špatně. Takže správce úloh. Takže zavřeme Battlefront, ukončit úlohu a zkusíme ho spustit znova, ty vole. Co se děje? Ty vole, Ezeku, asi zapomněl jsem obnovit subscription, protože nevidím ty ikony, čověče. No zdar, zdare, čau, čau. Ty ve mně. Takže pokus o spuštění Battlefrontu číslo 2. Já jsem nevěděl, jo, fakt, ty vole, jako, tak podívej se do toho, do chatu a tam, jako, tam teda moc nejsou vidět. Tyjo, neříkejte mi, že budu muset restartnout komp.
No, uvidíme, třeba to naběhne. A nebo to nenaběhne. A zatím to teda vypadá dost jako divně. Tak chvilku tomu dám, chvilku tomu dám. Lidi, jak se máte, když máme takový kratší týdny, jako to je super, i když musím teda říct, že já s oblibou nosím tenisky. S oblibou nosím tenisky, tyva, to fakt budu muset restartovat. Ne, tyva. Fuck. No asi jo, tyva. Asi jo. No fakt, tyvo, ta hra je teda... No hele, Šmoula hrozně zklamal, musím lidi. Lidi, musím říct, že Šmoula byl přítomen tomu DVTV, jo, tomu vysílání, jo, a já jsem mu napsal, ať položí otázku, jako, jo, a ten Šmoula ji nepoložil, jo, což mě teda hrozně moc mrzí, jo, takovou prostě normální otázku, jako, kdo je váš nejoblíbenější youtuber a proč je to zrovna Stigur, jo, a on to dají nepoložil, no, to mě v celku serete. A teďka ještě víc mě sere, ty vole, že nejde nastartovat ten Battleground, ty vole. Do prdele. Poslední pokus. Položil si to, no jak to je, hele, to není ono, jako to. Dneska mi... Jo. Už to, co si dělá. Krása. Krása, lidi, takže jsme tady. A víte co? Hele, jako dáme si jednu misi. Dneska Paris Mask. Ty vole, to přesně nevím, co úplně je, ty vole. Dáme si jeden multiplayer, protože já si myslím, že jsem se hrozně zlepšil, jo. A chci vám to, než začneme hrát tu kampaň, chci vám to ukázat, jo. Fakt jako jsem se hrozně zlepšil. Rozhodl jsem se totiž specializovat, jo. Protože si nemyslím, že jako jsem dobrý v tomhle, takže prostě piluju, jo. A dneska jsem celý odpoledne, co jsem přišel z práce, jo, kromě nějakých jídel a tak, tak jsem prostě hrál ty Starfightery. A chci vám to ukázat, jako chci vám to ukázat a už jsem se dokonce umístil jako třetí místo od zhora, jo, jako třetí pozice, což je prostě fenomenální. A už vidím. Tak, jdeme na to. Sice OK, máme to za teroristy. Dobrý, hráči už tady jsou. Jo, tak musíme ještě počkat. Jako fakt jednu misi si zahrajeme v tom Starfighter modu. A teďka přemýšlím, jestli nemám... Hele, já vám posunu audio. Jo. Tak, jdem na to. Ty vole, teďka jestli to poseru, ty vole, tak to bude hrozně trapný, teda. Ty vole, to dopadne, ty vole, že jsem nedržel hubu, ty vole. Jo, první, jo, všímáte si. Your ship's taken down.
OK, jo, OK, ale sestřelili jsme. Máme sestřel, jo, máme sestřel. Úplně takhle to nemělo jako dopadnout, jo, ale máme sestřel. Jo, tak si musíš poradit, jo. Y-wing squadron has joined us. Cover them so they can perform a bombing run. Jo, teďka jako evasive manévry, jo, to asi chápete. That's right. We'll never get through while those imperial cruisers are still there. Jo, další sestřel, jo. Máme dva sestřely, lidi, dva sestřely. Máme tři sestřely, jo? No, to byl jenom assist, ale to nevadí, i assist se počítá. What? OK, jo, prostě ta loď tam neměla být, jo, chápeme se. Jasně, prezi, zítra, že bude tak, jako je pátek, tyhle, to je snad jasný, že zítra bude. Keep the Imperials off them, and they will deal out serious damage. Enemy down. Jsme tady raketu. Ani nemuseli jsme. This will be impossible if we don't take out those cruisers first. Protect those bombers. No tady nebudeme přece plnit objektiv, jo, prostě. My astromech reporting severe damage. A nebo jo. Keep at it. Structural failure imminent. Finish them off. One cruiser down. Tady máme někoho. No tak Thrasher EVE Online je někde úplně jinde, toto je prostě, já nevím, jak se to jmenuje, click and fire, jo, nebo ty vole, teďka nevím, point and click, nebo ty vole, to je jedno. Tak už to tady máme, tak... We've lost a group of Y-wings. Protect those bombers. OK. The cruisers are down. Scanning for additional defenses. That's another IOU. Nechci říct, jo, tři killy za sebou, jo, jako prostě. Jako řekněte, že se povedlo. Řekněte, že nejsem dobrý, jako řekněte, že nejsem dobrý, ty. Někdo na mě tady střílí, jo, to celku není úplně dobrý. Tak se mu pokusíme tady ztratit. No. OK. Ty vole, Boba Fett. Key reinforcements are here. Y-wing bombers. Keep them safe. Ale sestřelili jsme Boba Fetta. Tak si vezmeme tady si vezmeme Lukův X-wing, jo? Lukův X-wing, jo? Heroes loď, jo, prostě. Protože máme body, jako, tak proč bychom si ji nevzali? On je teda sice úplně na prd, ale tak jako chápeme se, jo. Oh, no. Take down those shield generators. Then we can go after the Star Destroyer. Někdo po nás tady střílel, takže doufám, že si vybere lepší terč. Tak,
Ale ne, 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 nechci! Ne, ty vole, zase? Ty vole, Artu, vole, hlídej mi záda, ty vole. Ne! Ty vole, to není dobrý, ty vole, to není dobrý. No ale když to jedete v té hero z lodi, tak hrozně málo těch dostáváte, hrozně málo bodů. Jsem nervózní, když nevidím cíle před sebou. Tady máme bomba, tady. Ups. Ty, já nevím. Já si nemyslím, že to je problém tady ty transakce. Jo, protože mně přijde, že ta hra, jo, to, co tam psali, OK, to se nepovedlo. To se nepovedlo. Dobře, jdem dál. We've lost too many. We'll retreat to fight another day. Ale jako, jo? První má 20 kg, jo? Kolik má Stigur? Podíváme se, kolik má Stigur. OK, Stigur má 14 kg. No tak jako dobře, jo? Ale prostě jako 14 kg... Není málo killů, jo, chápeme se, jo, prostě ano, Empire mělo víc killů, vyhrál, jo, ale prostě, není to tak špatný, není to tak špatný. All forces repel the rebels assault. Takže chtěl jsem vám jenom tady to ukázat, a když jsme teda u těch mikrotransakcí, tak můžeme se na to mrknout, a hele, asi takhle, tady jsou nějaký bedny, jo. Když tady plníte nějaký kraviny, jo, už mám nějaký splněný, jo, třeba tady zničit 100 nepřátel, jo, klejmu si, mám za to 500 kreditů, kredity jsou tady nahoře, teďka mám 7245 kreditů, jo, a tady si odemykáte charaktery, jo, já nevím, teďka bych si mohl třeba odepknout tu Eden Verzio, jo, za 5000. Prostě mě, jo, jako dneska jsem tady, totiž si můžete kupovat ty bedny, jo. A bednu máte za 4000 kreditů, jo. Jo, bednu máte za 4000 kreditů, za 4000 kreditů, jo, mám 7000, OK, koupíme si bednu. Jo, a teďka co máme v bedně, jo, tak jsou tady nějaký 4 věci, no, tak jako je tady... Nějaká karta pro Han Sola, nějaká karta pro Poe Dameron v X-Wing a nějaká karta pro Hevinu. Jo, OK, jo. Jako nepřijde mě to zase jako tak nějak jako problém, jo. Protože když se podíváte, tak si teďka tady mrkneme na ty karty. Jo, tak třeba dostali jsme kartu pro Hevinu. Takže Customize, jo, tak máme tady jedno volné místo. No tak jako tak tam ekipneme kartu, která nám něco dělá. Zvyšuje nám fire rate nějakého tady toho kanonu, jo, prostě. Jo, ale není to nic jako světoborného, není to nic. Jo, a za tu jednu misi, cca, já nevím, ty 2000 těch kreditů, no, kecám, no tak jako... 500 až 1000 kreditů se za jednu misi dá udělat, jo. Takže
Nepřijde mi to nějak jako... Jo. Tady máme. Jo, takže tady si můžeme teďka už vybrat, buď budeme mít tuto kartu, anebo tuhle. No, dáme si třeba tuhle, jo. Jako, nepřijde mi to nějak jako... Ještě tady ten X-Wing. Jo, tady třeba kartu nemáme, OK, dáme tam teďka tady tuhle, jo. Prostě, ale není to nic jako, že by to bylo nějak světobornýho, no. Nevím. Jo. Jo, a říkám, jako tady třeba odemknout Darth Vadera je otázka 15 000 těch bodů, jo. Tak jako měl jsem 7 a ráno, nebo když jsem začal, tak jsem neměl nic a už jsem si koupil 2 bedny, tak jako nepřijde mi to nějak jako, jo. Jako jasně, když do toho někdo schválně, počkat, jako get more crystals, no tak jako teoreticky, jo, za 100 eur bych si mohl koupit 12 000 krystalů a naotvírat si mraky beden, jo, ale za 12 000 krystalů bych si otevřel, jo. Beden, jestli dobře počítám, no ale jako prostě nepřijde mi to jako nějaká bomba, jo. Protože stejně, když jsme teda u toho, kde to je, tady to je, jo, tak třeba tady u té, tak na to, abych si odemkl poslední, jo, tak potřebuju zase nějaký level, teďka, abych tady tuhle kartu si vylepšil, jo, tak potřebuju zase nějaký level, jo, prostě tak, je to takový, nevím, no. Jako, nemyslím, že to je pay to win, jako, jo, můj názor, ale lidi serem na to, protože jdeme sem, jo. Jdeme sem, protože, jo, chápeme se. Nevím, mě to, jako jo, asi jo, ale pořád, já nevím. Jako jasně, že když budou dva srovnatelní hráči... Co je to? A bad idea. Settle a bet. Sure thinks you're imperial spies. What do you think? I think you're scared, running for your lives. Hele, takže projdeme se s Landem po té lodi. To je hrozný prostě. To je prostě. Listen, you gave us good intel on Operation Cinder. In return, I've got two starfighters just for you. Ty vole, my jsme přiletěli s křižníkem a ty nám dáš starfightery dva, jo? To je úžasný, ty vole. To je úžasný, ty vole. Jsi tak hodný, Lando. Jo, ale jako v pohodě, ty vole, jako prostě... Je hezký, že ti rebelové dávají šanci, jo? To je fakt hezký. We just got word that Operation Cinder is headed to Naboo. You have to stop it. I think we can handle it. Jo, to víš, že si s tím poradíte. Ty vole, neskákej mu do prdele, ty vole, verzio. Verziová teda. We're not here to join your rebellion. No one's asking you to. This is a one-time deal. You can leave right now, or you can help stop this. You really trust us to fight beside you? What can I say? I'm a big believer in second chances. Come on, I'll show you to your ships. We don't even know how to fly X-Wings. It should be easy for special forces. Nepodceňuj se zase. What's the alternative, Aiden? So, nemohla by tady být třeba aspoň volba? Jako nemohla by tady být volba, jako jestli jako chceme jako prostě jít s rebelama, anebo chceme jako, jo, prostě chápeme se. Ne, nemohla by být volba.
Wow. Jo, to jsou ty... Moment, já dokouřím. To jsou ty... Jak jsme tam byli na té planetě, tak oni nějak, co si tam dělali s tou planetou? Oni tam nějak vrtali nebo něco? No, proč ne, no. Takže lidi, jako opravdu budeme hrát za rebeli, jako je mi to hrozně líto, ale... Ach, bože. V Polsku zase pálí pneumatiky? What? Hudku, čau, vítám tě tady, pohodlně se usaď, protože pokračujeme v té kampani za... Teď už za rebeli. A Hudku, mimochodem přišel si o naprosto fenomenální gameplay Stigura v multiplayeru, jo? Jenom tak jako for the record. Ale bude z toho záznam, takže v pohodě. Tak jo. Lando, your timing couldn't be better. This is Princess Leia Organa. Oh, Leia, jo. Lando, protect the princess. We'll destroy those cinder satellites. I'm right behind you. Oh, I'm sure you are. Just know if either of you try something, I'll shoot you down myself. You really think you could? Jako já teďka zachraňuji princeznu Leju, jo. Jo, v pohodě, v klidu, kucí. Hej, ty vole, Ezaku! Au? Ty vole, tady máme TIE Fightery, pozor! Kde je, ty vole, tady je. Nice shot, Commander. Hey, she's not a commander in my unit. Já si furt jednou commander vole, vždycky commander. To vyšlo tak. Ne, jako fakt, že ten X-Wing je prostě nejlepší stíhačka těch hvězdných válek. Jako to je třeba říct. Ale. Au. Opravuj, Artu, opravuj, au. Já nevím, co po mě střílí do prdele. Artu! What are you doing? Tak ty vole, když ho vidíš, tak ho sestřel, ty šuldo. Ty vole, jak můžu střílet satelity, když tady po mně pálí milion tajů, ty vole. Mohli by třeba na někoho jiného. No?
Ty vole, toto je teda masakr. Řeknu vám. That's another one. Nice shot, Virtue. Copy that, squad leader. Ty vole, jako tak já, jak vydělám jenom nice shot. Šulín. Down. Sector's looking good. Wow. Au, au, au. Ty vole, Star Destroyer, ten se postaráme. We need to focus our fire on that Star Destroyer's shield array. Hey, you don't give orders here. Oh, that's we need to focus fire on that Star Destroyer's shield array. A group of TIEs are targeting our bombers. Intercept them. Moving into support. Let's help them out. Naše i bombry, vole, ochráníme, ty vole, za, nevím za co, ale prostě ochrání. Kurva, jestli teda neumřeme. Ty vole, jako Syndulla by ze mě měla radost. Once the shields are down, the restoration will finish the job. What? Our capital ship. It can't stand up to a destroyer on its own. But it can finish the job with our help. Copy that. What? Oops. Čili několik letek tyhle těch TIE Fighterů. Wow. Třeba ty X-wingy. TIE fighters inbound. Let's take them down. Dělám se z druhé strany. Jako je to hrozný, jako takhle jako své bývalý kamarády, jo, prostě je to hrozný, ale...
přemýšlím, proč jako třeba ty X-Wingy... Ua. Proč jako třeba jako nějak neničí tu... Jako nedělají něco ještě. OK, něco udělali. Ale Michale, musí se na to dívat jako na takovou propagandistickou hru prostě. The same burning star destroyer? Imperial protocol is to jump away to a safe location. Those ships are headed straight for Theed. They're gonna attack the city. Ty vole, tak ty jako ještě, ty jako zničí Star Destroyer a pak ještě ty přeživší jdeš tak ji zabít, jo? Ne, Michale, je to prostě hrozný. Podívejte se. Leia! We'll have to do. Anyone know your way around machines? I do. You're with me. Theed has a defense system. Something we can use to stop the Empire. But the storm has damaged power relays across the city. Until they're repaired, we can't activate anything. Split up. Repair the relays. When you're done, regroup at the palace. Got it? Yeah. Got it. What are we activating? What? Leia? Lidi, jak se jmenovalo to, jak tam chodili v těch vězenských uniformách a byli takoví ti, jakože měli ty zvláštní schopnosti, takový mladý lidi. Myslím, že to bylo na Primě cool, mě to teďka hrozně připomnělo ten verzien outfit, ty vole, jako. Úplně, nevím, jak se to jmenuje, ale... Tak, pojďme na to, ty vole. Converging on this sector. We can stop them, but I need you to reactivate those relays. Yes, ma'am. Secure the area. We need this location safe. Will do, princess. Lighting up those stormtroopers! Ještě aspoň, že je nezabijíme za Verzo, ty vole. Stay close. I'll keep us safe. Flush them out! That'll buy some time. Del, can you fix the relay? I used to be an engineer on the capital ship, so yeah, this should be easy. Get to work. We'll cover your back. Yes, ma'am. Okay. Shields up. What do you want to take that shield? Shuttles inbound. We've got more rents on the way. We just got a relay back up and running. Yeah. Well, I did. She blasted stormtroopers. Moving to the second relay, we'll be in contact. Ty vole, tak pojďte, ty vole. Reinforcements! Don't let your guard down! Getting there. Vole, pozor, jako musím si uvědomit, že i když jsem Leia, tak nejsem nesmrtelný. Protect
čerpáme životy, to mi přijde jako dobrá strategie. Zabijeme tady tohle. Jo, teda jako musím říct, že hraní za Leju teda se mi vůbec nelíbí, jako jo. Tak to je šok grenade asi jenom, tyhle. Good work. On to the next one. Okay. So, the relays provide power to the entire city. That's right. Until we get the grid functional again, Theed won't be able to stop the Empire. Tak pojďme. Utok. Jo, to dobrý tady tohle. Jo, to bylo přenosený raketomet. Ty vole, civilisti. Do zavřených dveří, všimli jste si to? A do prdele. Tady mané. OK, tak jo. Tak teda jo. Jako musím říct, že když jako proti mě vyběhne AT-ST, tak jsem trošku neklidný. Ty vole. Doplníme život. A takhle to dáme teď. Oh no. Oh no. Dobře. Takže znovu lépe. Jako ta Leia mě vůbec nebaví, teda musím říct, ale vůbec. Máš špatnou. Potřeboval bych si... Proč třeba si nemůžu vzít jinou zbraň? Proč mám tady tuhle blbou? Kde je ten bomber? Okay. Ale zkusíme použít high ground, jako, no. Ale to, jako, tomu to pomohlo. Obi-Wan Kenobi mu, tak zkusíme i my. Já vidím úplný hovno tady. It's your turn, Del. Kde máš ten ten? Jo, tady. Princess, bad news. We're pinned down by a scout walker. We can't make it back to your position. Keep them busy and stay alive. You'll be safe once we set off the ion pulse. Copy that, princess. Bude safe, ty vole, určitě. Já mám totiž sporting blaster a... Au. Okay, jo, jsou tam z té strany. Ale já ti pro jistotu hodím nové, jo? Do prdele. Yes.
your turn, Dell. Okej, okay, aspoň, že začínáme tady. Princess, bad news. I'm pinned down by a scout walker. We can't make it back to your position. Keep them busy and stay alive. You'll be safe once we set off the ion pulse. Copy that, Princess. Hele, já ti dám radši nový ten štít, jo. Přeci jenom člověk nikdy neví. Ty vole, to je tak blbá zbraň tady, ta pistol. Celku těsné. We're done here. Shriv, what's your status? Relay is online. A už storinko. Dell's going to get inside and detonate. A Skyber samozřejmě bude zítra stream, i když nevím, jestli na to už neodpovíde. Ale proč tady? Zaprvé, proč jsou tady tak blízko Imperiálové? To jsem jako mírně nervózní. To je ale překvapení, že jdou na palác, že jo, když jako... Kupo, to bylo. Proč vstupujeme do prdele? Walkers je hrozně blbá volba. Jo, tady mě to počítá dokonce ty, jo, tady mě to dokonce... Mě to tady dokonce počítá ty... Kolik mám ještě spolubojovníků, jo. To je tak, jako když uděláte single player a jako jenom k němu jako použijete multiplayer a jeho mapy a tím na to kašlete dál. No, tak ty vole, nemáš mě líst, vole, tam kam střílí. Au. Working on it. The security protocols are surprisingly complex and outdated. We'll buy the time. It won't be much. Don't worry, Princess. It'll be enough. Up the steps! Everybody go! No, Protect Highness, no to byste mohli, jako. To byste mohli. To jsou jako já, jo. Don't let them get up these stairs. Keep them away from the gates and don't stop firing. Nejsi na stonku, na stormtroopera trochu malý? Princess, the pulse is almost ready. Good, because we're running. Oops. Grenadier deployed.
Shield! Nie mamy co. How's it going in there? Working on it. Security protocols are surprisingly complex and outdated. We'll buy the time. It won't be much. Don't worry, Princess. It'll be enough. Vždycky, jak přiběhne, tak trošku mě to leká. Princess, the pulse is almost ready. Good, because we're running out of places to take cover. Del, now would be a very good time. I'm ready, Your Highness. We've got so many troopers on our position. This worker is too much. Beginning detonation sequence. Get inside the palace! Closing the gap! We gotta find you! Rychle zdraví, chci zdraví! Už si stahujem se, pojďme. What? Jako my používáme EMP, jo? To zní dobře. Vole, ještě mi pokazili droida. Oh, hello, Your Highness. Good work out there. But I'd expect nothing less from Inferno Squad. No jasně, a teď by je mohli popravit třeba. So you've spoken to General Calrissian. You've done a lot of damage to this alliance. Sorry. Yes, we have, ma'am. And there's no excuse for it. Dělali jsme, plnili jsme jenom rozkazy. It's clear you're not just running from the Empire. This means something to you. It does. We've been fighting our whole lives. It's taken us too long to realize that we were fighting for the wrong side. This war is far from over. We would like to help you, if you'll let us. Jako oni brainwashovali mozek, jako já to jinak nedokážu si vysvětlit, jo. People like you, the reason hope can prevail. Jako fakt to je prostě... Hope is the reason we're going to win. Welcome to the New Republic. To je single. To je single, Aleši, my hrajeme single. Ty vole, ještě dej si nášivku, ty vole, aby jsi vypadala cool, ty vole. It's been a while. Building a republic is busy work. So is chasing after an imperial fleet. It's about to get busier, Commander. I need a favor. One of our generals has gone missing. I tracked him to Takodana, but he isn't answering his call. I need you to find Han Solo. Co děláte prdel, ty vole? Chvilku jsem hrál to. Tohle není Han Solo. Tohle taky není Han Solo. Tohle taky není Han Solo. Not until you pay for the last one. Come on, you know I'm good for it. I don't know that you're good for anything. Where's my Wookiee?
LOL. Long-range communicator took a hit. LOL, ty vole. You never bring him around. LOL. Ty vole, Hans se asi díval na standovy videa, ty vole. Za chvilku bude mít ještě čelenku. You know our business goes through me. Ty vole. I'm meeting an Imperial turncoat. Says he can help us free the Wookiees back on Kashyyyk. You seen him? I swear, if you bring the Empire to my doorstep, toto je teda you jako know fakt, I always cover my tracks. Come on now, help me out. Help Chewie. I don't know your man, but it is late, and you may find that this crowd is talkative. Moc mu tam toho teda nenalivá, ale... Thanks, Maz. I owe you one. You owe me more than that, Han Solo. And don't you forget it. Vypadá jak Táňa Fischerová. Čím dál tím lepší, tyhle. Teď budeme hrát za Han Sola, tyhle, no. OK. OK. Okay, tak tady to nikam jako nevede, jo? A pozor. Tady máme nějakou interakci. Roddy, good to see you. Listen, pal, I'm looking for a friend named Paldora. You know him? After you left me stranded during the Zerka job, not a chance. Come on, it all worked out. It must have, because... Here you are. Back off. Find your pal Dora on your own. You two can talk about your stupid beards. So he's a bearded guy. Stupid beard, vole. Jo. Máš rechty, vole. Jako, musím ti říct, že máš rechty, vole. Jako, ty vousy jsou naprosto stupidní, ty vole. Sabak. Hey, Mr. Paldora. Long time no see. My Wookiee pal was just asking about you. You must be confusing me with that insufferable man upstairs. My mistake. What can I say? Right in games sometimes, that's all. No, Jakuba Horáka moc nemusím, no, to máš pravdu. Co, jako nemám, já nevím, no, jako... 4000 kreditů? Potřebuju 4000 kreditů, za to mám bednu. Ale jak mají tady hezký pokoje, jo, prostě, ale 30 metrů, interak. OK, jdeme interaktovat. O, vypadá to krásně. You know, you look just like a friend of mine, name of Paldora. You think I look like that idiot drinking Marinzane gold? He can afford to drink Marinzane gold? Must be nice, right?
Top floor, ty vole, jak se dostanu na top floor? Asi někde po schodech, že? Han Solo! I'm Imperial Specialist Ralsius Paldora. It is a pleasure to finally meet you. Shh, you want to keep it down? Oh, right, right. Because we're meeting incognito. Co to je za debila? Come on, we need to get you out of here. Off we go then. I have the information you asked for. Not on me, of course. I've hidden two data cubes in the woods. Čemu nerozumíš na tom, že máš deja vu? You've got to be kidding me. The first one has Imperial shipping routes, fueling locations, hidden armaments. It's all for the Republic. In exchange... Jo, neboj, ty vole, dostaneš takovej azyl, ty vole, zase ty nevíš. It's in a separate location. Trust me, I have everything you need to free the world. Tell me how you learned all this stuff. Imperial officers like to talk, power plays and whatnot, particularly for one job. No, když se to konečně už posel. Most statisticians are killed by apprentice statisticians. Teď se to posel. Jo? I assume this is your fault? Usually is. What's my number one rule, Solo? No fighting. Come on, we gotta move. I stashed the first data cube at a generator just ahead. I... You really couldn't bring the intel with you, huh? Počkej, kde jedna? Hele, detonate. Aha. Jo, okay, dobře. I'm a covert agent. Wasn't bringing the information with me. The cantina. Stormtroopers, stay quiet. We gotta take them out. No, no, you do. This blaster's just for show. I never learned to shoot. Great. The admiral needs us to find the traitor. We can't afford a leak like this right now. Can I even see him on the street? The researcher is a statistician, probably in disguise. Keep your eyes open. We'll sweep the area and advance on the castle. What is this? Sewage pumps? Power supply? Blaster free! No, takže budeme muset zastřelit. OK. To zní rozumně. A do prdele, do prdele, do prdele. To není dobrý, to není úplně dobrý. Jo, už je to dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Au, au. Vole, ještě kecej něco. Proč nemám třeba scan nebo něco? Uf, to nebylo zrovna příjemné. No, tak tato stealth mise se nepovedla.
Co pak to tady máme? Za dobrůdky. Nothing here. Hovno tady máme, dobře. Wow. Ty vole, jako disketu si skovali do takové velké krabice, jo? Ty vole. Oh shit. To bolelo v celku. Kurva je? Heavy ahead, Mr. Solo. Máš to poměrně termální detonátor. Mimochodem, všimli jste si, že ti stormtroopři, ty vole, mají normálně zablácený nohy. Tady ten se ještě hejbe. Tak nic. You must have good intel if they're sending this many troopers after you. The Empire is in worse shape than anyone realizes. They're terrified the Republic will find out. The fleet is burning more fuel flying away from your attacks than it can resupply. One in every 148 Imperial officers surrender seeking asylum. Our starfighter numbers are down 3.4%. Do prdele. That's all great, but what about Kashyyyk? Are you sure your information can help the Wookiees? On se skovává normálně. It will get you on the planet. But what does the Republic plan to do? Not much, but me and Chewie will shut down those labor camps alone if we have to. Ah, yes. The mighty Chewbacca! Oh, I can't wait to meet him. Don't get too close. Because Maz is angry at you, I'm sure she will forgive you in no time. Shows how well you know Maz. Jo, aha, to je, já si myslím, že to je granát a to musí se hodit a pak odpálit. Aha. No dobrý, jako asi to nepojedeme moc v tom steltu, jo? Myslel jsem, že se mě to podaří trošku líp, třeba že to hodím. Kurva zase. Jako co se mi aspoň jediný líbil, když jsme hráli za to Imperium, že jsme měli normální zbraně, jako, a ne tady ty teplouský pistolky, ty vole, jako. Why would I leave it in that? You're not helping. Found it. Reinforcements. Get down. Kde jsou do prdele?
Куда? Ага. Ještě jsi mi to řekl, ty vole. Všimli jste si, jak se ti Stormtroopři naučili odskakovat? Ty vole, že by Falcon, že by mise ve Falconu? Ne. Ne. Ale já jsem byl hodný. Nedělám to rád, no, ale chápeme se. Nechci umřít. Oni tady přistáli s tím, jo? Jo, to je Chewie, ty vole, aha. Já jsem myslel, že to je ten Black Trooper, ty vole. Proto jsem na něj střílel. Co se dělá Chewie teď, jako startuje Falcona, jo? Neumři. Vyčiluj se v klidu. Peklo. Kdyby nemohl bys to nastartovat. Co kdybys to nastartoval? Ne, takový nápad. Tyhle. Kurva, nechci umřít. You do, General. Senator Organa sent us. I take it back, Chewie. This is the worst day imaginable. You're clear on the ground, but we got bad guys and ties on the way. Just once it would be nice if they didn't put up a fight. Where's the fun in that, General? Kaspere, čau. Ale ne, nelituju, jako nepotěšilo mě to, jo, jako... Tyba, co to umí? Takže, damage, rakety, afterburn, OK. Han Solo. Hey, Maz. I always cover my tracks. That's what you said. Now there are ships over my lake. I can explain. Don't explain. Just dismiss. I would never blame you, Chewbacca.
fire on that cruiser. You with us? Yeah, let's put him in the bottom of the lake. Oh, Mars won't like that at all. To bude problém. To bude problém, protože... Všimli jste si už, jakože po mě jdou? To jste hodní, ty vole. Ta kráva vůbec nemanévruje, ty vole. Toto má být, ty vole, toto má být nejlepší, nejlepší v galaxii, ty vole. Tady taková... Zkusíme ten cruiser, jo? Musíme si dávat pozor, jo, jako to fakt asi... I don't care if Maz is on the comm. I don't want to talk to her right now. Han Solo. Hey, Maz. You always cover my tracks. That's what you said. Now there are ships over my lake. I can explain. Don't explain. Just this mess. I would never blame you, Chewbacca. We're focusing fire on that cruiser. You with us? Yeah, let's put him in the bottom of the lake. Oh, Maz won't like that at all. Dude, I didn't have to shoot him up on that barrack. Colonel Squad, form up on me. Enemy starfighter headed for General Solo. I see him. Proton torpedoes are ready. Excessive, but effective. Abych s dovolením tady ty... Jakože ty spodní kanóny bych chtěl teďka zničit, jo? You don't see many of those cruisers around anymore. Not after that shipyard assault a year back. This YT-1300 freighter you've got is something. But its hyperdrive fails 1.22 times more often than the 2400. Chewie, get him out of my cockpit. No, wait, I'll behave. You
Hele, dolím si pití, jo. Napijem se. Zapálíme si v klidu. Jo, prostě ta hra jako... Ta hra má být jako příjemná, veselá, jo, nemá nás stresovat, jo. Prostě jako v klidu, jo, jako o tom to je, jako. Lidi, jak se vám to líbí za ty rebely? Já si myslím teda, že za Imperiály to byla větší sranda. Minimálně byla taková větší diverzifikace v tom, po kom jste stříleli, jo. Že to prostě chvíli jednou to schytal ten, po druhé to schytal ten, že to bylo takový jako takový různý. A pak máme ještě otázku, o čem bude zítřejší stream, ty vole, hoďte nějaký témata na zítřejší stream. Přesně, Aleši, no, mohli tam dát obě dvě kampaně, no. Icos, to je taková ta od Philip Morrisu, že do toho dáváš tady ty náplně, víš, tady tak, jako ne náplně, že do toho vždycky narveš tady tu tyčinku a myslím, když se podíváš Cashmoulovi na ten jeho kanál, tak tam to je aj dokonce. Aj tam Michal Skřivánek to tam, myslím, prodává. Faltýnek, že jo? No přesně. Děkuji, Šmoulo, děkuji. A jako už hodně lidí tady tohle používá, teda musím říct. Ty odcházející lidi ze Stream.cz, hele, jako přiznám se, tomu nerozumím, jo, to vůbec nevím. Ty vole, a jako Skyvere, musím ti něco říct, ty vole, jo. Jak jsi tam dal to operace Lady D, tak úplně jako já, víš, takový ten pocit, že něco si přečteš a úplně teďka tě to, jo, prostě taková ta, jo, že, jo, husí kůže, přesně úplně, jo, šílený, ty vole, tak takový jsem z toho měl pocity, ty vole. A upřímně řečeno, nechápu. Jo, jo, Kaspere, vím o tom, no, umřel další válečný veterán, no. To je vlastně jediný, co přežil z té party tam. Ne, to se nemůže hrát ve Vízlidech, Aleši, ten atentát. Ty vole, Zemanova cesta do Ruska, abych ti řekl pravdu, tak to v celku ignoruju. Hudku, je to lepší než cigareta? No, je to srovnatelný, tak ti to řeknu. Jo? Jako, jo, streamuju, kouřím u toho tady tohle, můžu pořád streamovat bez přestávek, takže tady z tohohle pohledu asi lepší. Jako má to nikotin. No, Aleši, jako když jsem hrál atentát, tak mě sledovalo u toho cca 30 lidí, když budu normálně streamovat, tak mě bude sledovat cca 50-60, jako já to tam zase nevidím nějaký velký reach teda, jo. Já nevím, ta elektronická cigareta, jo, jak tam furt liješ ty likvidy a takový, mě to při... Toto je fakt jako... To... Hledání nové práce, ty vole. Já nehledám teda Skyvere, když jsme u toho, jako jo. Když připomíná mi to, že si musím doplnit ten protokol
na tom LinkedInu, tyva, že už to mám starý jak prase. Když budu potřebovat udělat životopis, ty vole, tak zase budu pátrat v paměti, ty vole. Jdu. Takže to bychom měli. Tak, jdem to zkusit znova. Zkusíme se vyhýbat těm. Han Solo. Hey, Maz. I always cover my tracks. That's what you said. Now there are ships over my lake. I can explain. Don't explain. Just this mess. I would never blame you, Chewbacca. General, we're focusing fire on that cruiser. You with us? Yeah, let's put him in the bottom of the lake. Oh, Maz won't like that at all. Že mě pořád někdo střílí, ty vole. Tak to trošku tak jako. No, všimli jste si, jo, tak jako braňte generála Sola, jo. To by mohla být taková jako základní mise. Zadní střelíky se mi asi nepodaří zničit, tak na to pošlu. I see a tie near the castle. Del, take him out. I'm on it. Shrimp, enemy on your rear. Take him down, please. I see him, firing. You're clear. Thanks, Sidon. To jako to nebylo tak složitý. Jako když tam nenarážíte do toho, tak to celkem jde, ty vole. Ale musím říct teda, že ti piloti manévrují zatraceně dobře. Nebo ti blbci, co mám... A nebo Čuví se moc nesnaží v té střelecké věži teda. Roger
Just be sure you do come back. Don't worry. You can't get rid of us that easy. Ty fousy jsou prostě šílený, tyhle. She's all yours, Commander. Hele, my jsme vzali toho modráka do naší party, jo? I just fixed it. You can't blame me if it likes you now. Inferno Squad. Shriv, I haven't seen you since Lando volunteered you for this. How you been? Wonderful, Senator. What's on your mind, Commander? According to Peldora's intel, my father has been running operations on Bespin and Sullust. Ty vole, tak toto je... Find him and capture him. You don't report to me, Aiden. A fleet command might not approve us undertaking such a personal mission. Ah, well, we can't have an Imperial Admiral. Ty vole, jako, že zradila Imperium, ale ještě tátu. I appreciate you bringing him in, Commander. Yes, ma'am. And may the Force be with you. To je úplně rebelové z nich, tyhle. Úplně rebelové, tyhle. We've got searchlights all over the city. Hask will be in the Overseer's Tower on Chinook Station. Better stick to the clouds so they don't spot us. According to Paldora's intel, my father's been refueling his fleet at Chinook Station for months. Our old friend Hask is overseeing the operation. If we can capture him and shut down the station, we'll strike a solid blow to the Empire. Not to mention, Hask could be the key to finally tracking down the Admiral. If we're lucky. Tyba, to jako to, tyžej ten cibanejový plyn tady z těch monster? Wow, take a look at all these Beldons. Jo, ty vole, jako jo. Přijel jsem sem, abych se díval na krásy přírody, ty vole. Hey, if they make the Tabana gas the Empire needs, the Beldons are mission critical. If you say so. You know, if we find your father and take him out of the fight, we'll be a lot closer to ending this war. I know it's been a rough 6 months, but we'll get him this time. I can feel it. I don't doubt that. I was actually curious about what happens after. Ale jste si chtěli pokecat jako tak. Honestly? Mimo vhodnější. I haven't really thought about it. A life of Imperial training isn't worth much in the civilian sector. What about you? I thought I might travel. See the galaxy, Lothar. Ty hele, asi jo, Kalichu. Jako když miluješ Star Wars, tak prostě tohle prostě musíš. Jo. Jako když nevíš, jaký je rozdíl mezi Star Wars a Star Trekem, tak bych za to asi 1400 nedal. There's the landing pad. They shouldn't spot our ships down here. To je jako tam je to obležení v obležení Impéria. A my tam jako takhle jako úplně do pohodky si přiletíme, jo. Já už jsem se lehko, že budu muset přestávat. Jako z mýho pohledu, jo. Já jsem za to dal teda trošku víc, ale jako fakt, jo. Fakt si myslím, že jo. Protože třeba ten multiplayer jako v těch stíhačkách mě baví hrozně moc. Jo. Tak pojď ty, zrádkyně. A co to máme za ty? Shield, shock, OK. Hask will be in the Overseer's Tower on the main level. We need to find a turbo lift to get there. The droid said there's one ahead, along with the stormtrooper squad. All right, follow my lead. Always do. Wow. Hele. Need a slice. Okay.
poďme, asi se přikrčíme trošičku. Ale a zkusíme tentokrát jako takhle, jo? OK. Wow. Do prdele. Tak tady asi jako... Get him, Del. Jsem myslel, že to bude po dobrým. Asi ne, teda. Ty vole. To úplně není úplně dobrý. Jako ta snajperka jako není špatná, ale teda... Chápeme se, jo? Prostě není to úplně to, co byste chtěli na ty... Žvou Rebels. Jo, si děláte v prvě, že to dovodí tak daleko, ty vole. Jsi dobrý oddíl, ty vole. Neříkejte mi, že tady není někde ta krabice, ve které si můžu vyměnit ty, na, ty zbraně. Fakt není nikde? Jo, protože jako, sice je hezký, že mám personal shield jak droideka, jo, ale... No, asi tady fakt nic není. No nic, no. Jo, dělá ti to dobře, když je vidíš. Okay, we'll meet you at the tower. Until then, you stay out of sight. That new paint job will give you away. No. Don't just stand there, soldier. Let's get a move on. Get ready, Del. Knowing Hask, he'll put up a fight. I'm looking forward to it. Dobrý den, já jsem jenom... Well, this brings back memories. Not any of the good ones. The Overseer's Tower is straight ahead. Hask should be on the top floor. Thank you.
No Aleši, tak mě řekni, co v tom máte slovo bude, jako. Východ versus západ? To bude hrozný. Pustí mě dovnitř? Třeba jo? No jasně, ty vole, v pohodě. Úplně v klidu. I'm amazed how busy this station is. The Empire's on the run. Their resources are dwindling. They need this fuel to keep the fleet running, now more than ever. Dobrý den. I hear the blockade's starting to crumble. Ships are breaking through all across the Anoan sector. This is Governor Adelhard's fault. He should have put down the uprising as soon as it began. Dobrý den, mohl bych tady. Droid, we're at the tower. You ready? See you up top. Where is everyone? Did you really think it was we picked up the Corvus the second it slipped through the blockade. If it were up to me, I'd deal with you personally. No, jako je to samozřejmě blbý, jo, ale nějak z toho mám radost, že jo, chápeme se. Za prvé. Asi si vezmeme toto. A kartičky. Kartičky chceme. Tak, vezmeme si. Jako rozhodně chceme termální detonátor. Potom chceme. Nevezmeme si tady tu ten. Jo, toto si vezmeme. A pak si vezmeme. Proč my jsme měli mě ten scan, že jo? Takhle. A teď máme scan. Jo, máme scan, ty vole. To je přesně to, co potřebujeme. Počkat ještě teda. A furt nevím, jestli... Ne, toto si vezmeme, tak. Takhle si to vezmeme, jo? No, we can't let him get away! Hele, já už se tam teďka nebudu dívat tady. A zkusíme ho. So much for that plan. Get off the platform! Contact!
tohle se mi moc líbí, tohle se mi moc líbí. Show me threats. My máme zase do toho turbo laseru. Ty vole, tam na nás určitě nebudou čekat. Tam na nás určitě dole nebudou čekat. Now what? Hask was just one part of the mission. You still want to take out the fueling? How do you plan to do that? We're gonna need ships. Well, the X-Wings are on the other side of the station. Droid, is there anything closer we can use? Aha. Jo, tak tady se můžeme akorát letat. My nechceme to nechat tak, jak to je. Tak já, jo. Oh, chceme tam jít? Asi jo. We lost comms with a squad in the tower. So stay alert. Everyone spread out. Commander Hask wants them found. No nic, no, tak jo. Tak začneme, no. Ty vole, lidi, vy mě na to máte slovo hrozně lákáte, ty vole. Now what? Hask was just one part of the mission. You still want to take out the fueling? How do you plan to do that? We're gonna need ships. The X-Wings are on the other side of the station. Droid, is there anything closer we can use? Počkat, počkat, tady je co? To jsem sice říkal, že nechci, že? Ale vezmu si to. We lost comms with a squad in the tower. So stay alert. Everyone spread out. Commander Hask wants them found. Looking for enemies. Nějaký nápad, jak zničíme toho Walkera. Asi moc ne, co? No nic lidi, hele. Řekněme si na rovinu, že máte slovo, jo? Takže já se s vámi rozloučím, protože ty vole lákačka Alexandr Vondra, ne základná, takže to asi musím vidět. Takže, hele, díky, kousek jsme se posunuli, což je super. No a máte slovo, ty vole, jako prostě máte slovo. Takže zítra určitě normální stream, uvidíme, o čem bude, jsem zvědavej a teďka jdu koukat prostě na máte slovo. Takže zatím se mějte a čau.